Krásný den, já vás srdečně zdravím. Tady je Lucie Kolaříková a jsem tady s další mini psychoporadnou. V mini odpovídám na otázky, které mi vy moji sledující nebo posluchači pos posíláte. A kdo mě neznáte, tak jsem psycholožka a pracuji především online, provázím především ženy a mini psychoporadny pořádám jednou až dvakrát v týdně. A teď nově, abyste věděli, tak zodpovídám otázky také v podcastu řešidlo, který najdete všude na všech podcastových platformách, jako je Spotify a také na YouTube, takže sledujte teď nejenom mini psychoporadny, ale také řešidlo a na obě tato místa můžete posílat svoje dotazy. Tak a dostala jsem otázku, která se týká práce smyslí. A ta otázka je o tom, jak si přestat dělat starosti a jak přestat tvořit katastrofické scénáře. Já vím, že jsem tuhle otázku už víckrát zodpovídala právě v mini psychoporadnách a a přesto je ta otázka velmi častá, takže dneska na ní odpovím znova a bude to zase z trošku jiného úhlu pohledu nebo jiným způsobem. Já bych chtěla vám dát takové tři typy, jak to udělat, jak to konkrétně udělat. A to, co stačí, je tyto typy následovat. Většinou, když je někdo přestane následovat, tak je to proto, že to hnedka nefunguje. A jakmile to hned nefunguje, tak lidé, kteří si dělají starosti a mají úzkostné myšlenky a katastrofické scénáře, Mají tendenci to potom vzdávat. Takže důležité je, když vám dám tyhle typy nebo jakékoliv další, tak je prostě následujte, ať vám to funguje hned nebo nefunguje. Dospravděpodobně to hned fungovat nebude. Protože když jde o mysl, tak mysl je dobrý sluha a špatný pán. Naše mysl nám skvěle poslouží, když ji vytrénujeme a ukážeme, jakým směrem se má ubírat a Ovládne nás a dokáže nás dostat do velkých strachů, úzkostí a vyloženě do problémů, pokud s ní nepracujeme, pokud ji necháme, aby sbírala podněty, tak nějak samostatně, bez, našeho, bez naší vědomé pozornosti, bez našeho řízení a našeho směrování. Tak jo, tak půjdeme na to. A ten první tip, jak si přestat dělat starosti, je, zjistěte, kdy si ty starosti děláte. To znamená, vneste do toho vědomí, do toho momentu, kdy si děláte starosti. Nemusíte vnést vědomí do každého momentu, kdy si děláte starosti, ale začněte se na to soustředit. To znamená, v průběhu dne nějak fungujete, uvědomte si, kdy nastal ten moment, že vám něco běhá myslí, že si děláte starosti, že se vám kvůli tomu svírá nitro. A Uvědomte si, co bylo s a kdy se to dělo. Takhle si to v průběhu dne jako mapujte, zvědomte si to, večer zasedněte a udělejte si zápis, kdy se vám to dělo. Když to budete dělat každý den, tak vlastně tuhletu skutečnost, tuhletu činnost vaší mysli, která se děje ve chvíli, kdy jste v autopilotu, tak začne být vědomnější. Vy si začnete zvědomovat, kdy se to děje. Začnete odkrývat vlastně ten závoj toho, dávat pryč ten závoj toho nevědomí a najednou uvidíte, kdy se vám to děje a že se to spouští v určitých momentech. A vy potom víte, jaké momenty ve svém životě můžete eliminovat, jaké spouštěče. To znamená, je potřeba nejdřív opravdu to začít pozorovat, začít si dělat zápisy a potom z těch zápisů po nějaké době, například po 14 dnech, po měsíci, zjistíte, kdy se vám to spouští, kdy se vám to děje a můžete s tím potom něco dělat. Takže první tip je vnést vědomí do toho, kdy si děláte starosti. Abyste si nedělali starosti jenom na autopilota, kdy z toho nejste schopni vystoupit, ale aby to bylo najednou už zvědomělé, kdy se vám to děje, abyste potom díky tomu zvědomění mohli z toho vystoupit. Tak, další tip je, začněte se kotvit v přítomnosti. Kotvice v přítomnosti znamená, že se skutečně ocitneme tady a teď nejenom svým tělem a svou činností, ale také svojí myslí a svojí pozorností. V podstatě to znamená, že se tělo, činnost a naše mysl sjednotí, že v tu chvíli jsou opravdu všechny tyhle komponenty, všechny tyhle složky u jedné věci, u jedné aktivity. A tohle je mimochodem velmi uspokojivé a velmi příjemné, když se nám tohle podaří, když jsme plně soustředění a plně zanoření do něčeho. A je to tak, že starosti a katastrofické scénáře vznikají v podstatě vždycky ve chvíli, když se zaměřujeme na minulost, přemítáme o věcech, které se staly v minulosti, anebo se díváme do budoucnosti a děláme si strachy o budoucnost. Takže starosti a katastrofické scénáře souvisí vždycky s tím, co bylo a co bude. Proto je tím řešením kotvice v přítomnosti. K tomu slouží naprosto jednoduché techniky. Můžete se kdykoliv v průběhu dne zastavit, udělat si stopku, zastavit se a v tu chvíli se zpřítomnit. To znamená svoji mysl, která může být někde rozlítaná. Můžete přemýšlet nad tím, co nakoupíte odpoledne. Můžete být u telefonátu, který právě teďka skončil. Můžete si říkat, co ještě uděláte po tom nákupu, jak strávíte den se svými dětmi, co chcete partnerovi říct v 7 hodin večer, až se vrátí. A vy v tu chvíli, kdy si dáte tu stopku v tomhle, tak tu mysl jenom prostě vezmete a dáte ji do té přítomnosti. Přimějete ji, abyste plně soustředila na to, co děláte. Takže pokud zrovna děláte něco třeba mechanického, a zrovna míjete okna nebo mícháte polívku nebo cokoliv, nebo věšíte prádlo třeba a myš, mysl vám u toho pobíhá, vy si dáte stopku, tak tu mysl přimějete, aby se plně soustředila na to, jak věšíte to prádlo, aby se plně soustředila na ten pohyb rukou, aby byla plně přítomná u toho každého pohybu, který vy děláte. Je dost pravděpodobné, že tohle kotvení se v přítomnosti vás bude zpomalovat, protože. A to je totiž ono, nám se nejlíp soustředí, když jsme zpomalení. A jakmile jedeme na toho autopilota, který má svoje opodstatnění a je důležitý, ale když na něj jedeme pořád, tak jsme velmi zrychlení. Ta mysl jde hodně napřed a ona je mnohem rychlejší než to tělo, které pak ve finále ty jednotlivé činnosti musí vykonávat a které pak opravdu musí být přítomno v každém tom okamžiku, v každé té činnosti, v každé aktivitě. Takže a takhle se nám mysl a tělo jako rozjedou od sebe. No a my, když kotvíme v přítomnosti, tak vlastně děláme jenom to, že teď a tady sjednotím ty činnosti. Takže ať všichni dělají to stejný, ať moje mysl dělá to stejný, to, co dělá moje tělo, to, co dělají moje ruce. A v tu chvíli je to velmi uspokojivé a je to zpomalující a ucítíte, jak to pro vás bude příjemné. Možná budete muset zpočátku překonat nějaké pnutí, budete sebou ošívat, protože vaše mysl bude chtít. Klusat dál, ona chce pořád běžet vpřed a chce pořád vymýšlet něco nového a říká, že to je zdržení, tohle je zdržování, soustředit se na přítomný okamžik, tak tohle překonejte a pak uvidíte, jak vás to bude zpomalovat, jak vy se budete zpomalovat. Když tohle budete každý den několikrát dělat, několikrát za den, tak uvidíte, že za týden už budete pomalejší a už to pro vás bude příjemné a už se pomalinku bude stát autom stávat automatickým právě tohle to kotvení se v přítomnosti. Třetí typ je: um, uh, pojďte vyvažovat ty svoje starosti a katastrofické scénáře tím protikladem. Uh, já velmi často říkám: když máme nějaké katastrofické scénáře, tak pojďme být realisti, pojďme se dívat na to, co se skutečně v minulosti dělo, jak často se naplnily naše katastrofické scénáře, jak často uh, se naše starosti naplňují, a obvykle zjistíme, že. Se téměř nikdy nenaplní, že je opravdu malé procento situací, kdy se to skutečně splnilo. Takže já často zvu k, tere, k tomu realistickému pohledu, ale teď vás zvu ještě někam jinam. A to je proto, že si s tím můžeme totiž hrát jakkoliv. Takže dnešní tipy o tom, pojďte si hrát s tím protikladem. A když se děláme starosti a máme katastrofické scénáře, tak je to proto, že jsme bez stresu a že jsme úzkostní. Je to totiž přirozená reakce naší mysli na stres a na úzkost. Zatímco my si to pak vykládáme, jakože to by se mohlo skutečně stát, to je pravda, tak on je to jenom automatismus, který přichází ve chvíli, kdy. Je náš nervový systém ve stresu a kdy cítíme nějakou úzkost, pak přijdou starosti a katastrofické scénáře. Ta mysl vlastně automaticky nemůže zafungovat jinak, když jsme v úzkosti a ve stresu, nemůže zafungovat jinak, než úzkostnou myšlenkou, katastrofickým scénářem a starostmi. Takže my si to potřebujeme zvědomit, že se to teď právě děje, že právě teďka si vytvářím tady katastrofický scénář, dělám si starosti. A pojďme to vyvážit. To znamená, podíváte se na to, co by se mohlo stát nejlepšího. Co by se mohlo stát nejhoršího, to už máte v hlavě v mnoha různých verzích. Tak pojďte teď vytvořit klidně stejné množství verzí toho, co by se mohlo stát nejlepšího. Můžete si k tomu vzít tady takhle tušku a papír a na ten papír si dáte dva sloupečky, napsat si do levého sloupečku všechny ty katastrofické scénáře, které vás napadají a k tomu si klidně napište zase celý sloupec toho nejlepšího, co by se mohlo stát, těch nejkrásnějších scénářů, které můžou také z té situace vyplynout. A vy si můžete možná říct, no jo, ale jak já můžu vědět, že to dobře dopadne, nebudu příliš sluníčková, nebudu příliš pozitivně myslet, ale tohle je vlastně napsat si ty šťastné scénáře, je v podstatě úplně stejné věštění z koule jako psát si ty katastrofické scénáře. U těch katastrofických scénářů taky nevíte, jestli se to stane nebo ne. A u těch sluníčkových taky ne. Je to v podstatě jenom taková hra s tou myslí. A proč, by, proč byste to měli dělat? Je to proto, že když si pořád uh, jedeme ty katastrofické scénáře a ty starosti, tak. Uh, Vlastně dáváme neustále svému mozku a své nervové soustavě informaci o tom, že je stres a že je ohrožení. My dáváme informaci o tom, že tohle se venku děje, tohle ohrožení se děje. To znamená, že v sobě neustále podporujeme tu atmosféru toho ohrožení té pozornosti, ostražitosti a strachu. Tím pádem neustále ovlivňujeme svůj hormonální systém tímhle způsobem, aby fungoval tímhle způsobem. Ovlivňujeme fungování svého mozku směrem ke stresu. A já říkám, pojďte ovlivňovat svůj mozek jinak a svou nervovou soustavu. Takže pojďte prostě vyvažovat těmi hezkými, šťastnými scénáři, ty svoje katastrofické scénáře a ty starosti. Pojďte vyvažovat svými radostmi a tím budete uh, trénovat svou nervovou soustavu a svůj mozek, aby fungovali také tím šťastným způsobem, tím pozitivním způsobem a tím se to vybalancuje. Takže se dá říct, že pak sebe sama najdete v nějakém zlatém středu, v nějaké vyváženosti, že ta vaše mysl bude potom, řekněme, střízlivá, realistická, nebude vytvářet ani katastrofické scénáře, ani nebude přehnaně sluníčková. Že pojďte jí pomoct, aby se dostala do tohohle stavu tím, že ji nejdřív hodíte do toho opaku, do toho šťastného a radostného scénáře a budete si ji tam hezky trénovat, protože pak umíte oboje, pak umíte pracovat s oběma možnostmi a to je to důležité, protože pak jste opravdu v rovnováze a vaše mysl vám může sloužit. A to, co se děje, je ještě, že vy se stáváte pány své mysli tím, že ji vědomě směřujete někam jinam. A mysl potřebuje, abychom byli jejími pány. Ona potřebuje, abychom ji směřovali. A ve chvíli, kdy to neděláme, tak se začne chovat jak nějaký splašený, neochočený zvířátko a začne sbírat všechny možné podněty, který někde najde a vždycky z toho něco vytvoří. Ale protože to není uh, za našeho vědomí a za naší všímavé pozornosti, tak se může, tak může vytvořit něco, co nám nebude sloužit. Tak jo, já vám přeju, ať vám tyhle tři typy slouží a mějte se krásně a uvidíme se zase v příštím týdnu. Ahoj!